Tak, já vás zdravím u dalšího komentovaného zápasu hry Call of Duty 2. Mám tady dva speciální hosty, čili dva komentátory, kteří ví, o čem budou mluvit, ne jako já, který umí mluvit jenom o CSku a o takovýchhle blbinách, ale prostě já vás tady kluci vítám, tak se nám představte. Tak. Ahoj, já jsem Steel a hraju za klan Konexia a zkusím vás dneska provést zápasem mezi Neofight a CZ klanem. A náš druhý host je... Čau, já se jmenuji Tomáš a budu vás se Steelem provázet zápasem Neofight versus Stereplan. Tak připojujeme se vlastně, nepřipojujeme se od začátku hry, protože jsme se připojili už do pokročilé fáze hry, čili 1-1 to je, Neofight proti CZ klanu, myslím, že to bude zápas na veliké úrovni, protože to jsou oba dva profesionální týmy. Co bys nám k tomu řekl, Steele? CZ klan už není teďkom aktivní klán a hrajou v inaktivní sestavě. Takže si myslím, že výsledek bude jednoznačně pro Neofight a CZ klan typu už dá tak 5 bodů. Zatím máme čtvrtý kolo, začínáme čtvrtý kolo. Neofighti vedou 2-1. A čekáme teďkom ve start timeu. Vidíme celkem defaultní taktiku Neofight, kdy jdou dva hráči na B, jeden hráč je na Ačku. Vidíme jednoho hráče Neofight rushovat střed a snaží se tam pořád něco udělat u kukáně. CZ klan si to co... Jo, já jsem naopak, pardon. Tak tady CZ klan, dobře, Intrax Intense. Vyndali teď dva lidi z Neofight a situace, no, mezi tím se semlala akce a na mapě máme dva hráče Neofight a jednoho hráče CZ klanu. Teď situace už 1-1. Vidíme Nika Intense a střehává se přestřelka. Intense nám šel na plant, má snipu, plantí Ačko. Mimochodem bavíme se. Se zpozděním, jo? Aha. Tak aby nebyly nějaké problémy, tak musíme mluvit trošku se zpožděním, protože vlastně je to aktuální zápas a neradi bychom nadržovali nějakému týmu, který by mohl díky našemu komentáři prostě proniknout do taktiky nepřítele a tak jí zmařit. Tak vidíme před konáčkovém plentu, kterou vítězí Intense a tím získává další bod pro CZ klan. Situace je 2v2, teda 2v2, dva body ku dvou bodům, takže je to vyrovnáno. Já myslím, že ten zápas nebude tak jednoznačný, jak jsi říkal. Zatím to vypadá docela zajímavě. Tak, najíždíme do dalšího kola. Kdy Neofighti už nejdou tak agresivně na ten střed a... snaží se to uhrát trošku v klidu. Vidíme smoke na středu. Vidíme hráče britského týmu dostaženého po mapě. Na Ačku jsou dva hráči Neofight. Ano, no, já vím. Smoke je na Bčku, jeden hráč, tedy Lamzor, vyndal hráči CZ klanu. Ano, X teďkom vyndává Nika na Bčku z nižších. Situace je teď 4v4. Na mapě se celkem zajímavě hráči střídají na pozicích. Teď jsme viděli Čubasek, jak vyndal Lamu. Luboš zabil interakce s Nipou na betoně. A akce se nám nějak nedostrhla. Situace 3v3. A teď vyndal Mazariny na Bčku, pod Bčkovýma zbrokama si vykempil Exe a Čubase. A Luboš Mír zakončil kolo a zabil Intense u Ačka. A tím vyhrál i Neofighti další kolo. Stav je 3-2 pro Neofighty, kteří hrajou za Axis. Tak, teď se nám střídají komentátoři, teď jde na řadu Tomáš. Ahoj Tomáši, hele, z jakého klanu seš? Já teďko momentálně hraju nikde. Spíš čekáme, až vyjde COD4, začneme hrát COD4. Takže další Kodař 4. Už jsi hrál nějakou multiplayerovou beta verzi nebo tak, měl jsi tu možnost? No, vyšlo demo, který jsem si nainstaloval a hrál jsem ono. A co na to říkáš?
No jako tak docela zatím zklamání. Jako je, už je to moderní válka, už to není druhá světová, no, celkem škoda. Takže jsme u dalšího kola, další kolo vyhrávají hráči Neofight, situace je 4-2. Takže Luboš Mír zabíjí Intense s Nipou. Zafo zabíjí Intraxe. Situace je 5v3. Kuba zabíjí Luboše. Mandariny zabíjí Exe na Bčku. Situace je 4v2. Zafo zabíjí Kubase a je to situace 4v1. A Niko zabíjí Fajnla na P. Je to další bod pro Neofight a je to 5-2. 5-2, tak už to vypadá docela rozhodnuto, protože Neofighti se asi rozjeli a... A určitě tato mapa je lehčí za útok a uvidíme, co předvedou Neofighti za útok. Kuba zabíjí nejdem Lamzora. Situace je 5v4. Zatím jsou přestřelky na betonu a Zafo zabíjí na betonu Intense. Finalman rushnul střed a Luboš mu skočil na broky. A Mazariny zabíjí Final na středu, X zabíjí Nika na Bčku. Situace je 2v3 a Mazariny zabíjí Intraxe. Kuba zabíjí Mazarinyho a situace je 1v2, jeden hráč Neofightu Zafo. Zabíjí Exe na Bčkový. A situace je 1v1, Zafo versus Kubas. Kubas hitnul Zafa a Zafo ho puškou dal. 6-2 pro Neofighty. Jsme v dalším kole, zase jsou bitvy na betonu. Niko zabíjí granátem Kubase, Smoke je na středu. Hráči Cetronu rushují střed, Final rushl střed, zabil Lamzora. Luboš zabíjí Snipou Finala. Takže výměna fragu. Situace je 3v4. A Luboš Mír zabíjí Intraxe na schodech, na Ačkových. Niko zabíjí Intense na B. Je to situace 1v4, X je sám na Bčku. Mazarinio Zafo s brokou zabil X na Bčku. Skákal ze střechy. Situace je 7-2 pro hráče Neofight. Máme tu další kolo, Intrax zabíjí Lubošem Nejda na středu. Dva hráči zase opět u betonu, svádí souboje s Ačkovýma. Smoky jsou zase na středu, oba dva. A Intense to zabíjí Zafa, který byl za Ačkovým plentem. Situace je tři hráči Neofight a pět hráčů CZ Clanu. Mazariny zabíjí Finala a X dává Nika. Situace je 4v2. Intrax zabil Lamzora, 4v1 a X je opět sám na Bčkových střechách. Takže CZ Clan dává svůj třetí bod a je to 7-3 pro hráče Neofight. Ježiši, CZ Clan bojuje zuby nechty. Kdo myslíte, že vyhraje podle vás celý turnaj? Podle mě určitě vyhraje turnaj jako takhle celý vyhraje SUBA,
a podle mě nebude mít ani ve finálovém zápase nějaký větší problém, pokud se něco nezvrhne. Jak si vede vlastně Esuba na evropské žebříčku? Tak teďkom byli vlastně v Itálii, kde to vyhráli, sice neměli nějakého těžšího soupeře, byl tam jenom Impact, takový ten lepší tým, co už je známější, a podle mě to tam zahráli jako hezky. A jinak co se týče u těch ostatních lanek, tak si myslím, že si udělali respekt v Evropě, i vlastně ve světě se s nima počítá, nebo ví o nich Američani, když je vlastně s nima proti ním nemohli hrát, nebo tohle. A podle mě Esuba pořád míří nahoru a nahoru. Podle mého názoru je Esuba v momentální době jediný český tým vlastně v jakýkoliv hře, který se prostě dokázal prosadit i v Evropě. Když nepočítám ještě Žakoma z Warcraftu, tak CSkaři nic moc, ty nějak na to pečou, Call of Duty 2, to je vlastně Esuba, no. Tak je to jediný v podstatě tým, který řádí v Evropě, no, tak za to jim děkujem, že nás takhle hezky reprezentujou. No. Kam Neofighti teď dali svůj 8. bod, jestli se nepletu. Ano, ano, tak dávají 8. bod, Neofighti, teda vrátíme se chvilku ke hře. Vyhráli svůj 8. bod, pardon, Neofighti, skóre je 8-3 a nemění. A máme poslední kolo, 12. teda za stranu. A uvidíme, jestli CZka urvou svůj 4. bod za Brity, který se jim určitě bude hodit za Němce, aby se nemuseli tolik trápit v další polovině mapy. Tak, hází se nejdy. Neofighti jdou trošku nezvyklou taktiku. Smoke se nám vyrojil na středu u autíčka. Vidíme přestřelku s respoví, kdy už Kubas už je mrtvý. Mazariny si ho podal puškou. A vidíme teď střílet z marketu jednoho hráče Neofight, po bečkových. Teď jsme viděli, kdy Mazariny urval puškou Intenze u komína na bečkový garážový. Mazi teď v garáži rašnul, zabil exe brokovnici, bohužel Final si ho podal. Zabil ho, situace se nám celá zvrhla, Niko vylezl na bečkový a zabil dva hráče. A tak tedy urval 9. bod pro úspěch Neofightu a Neofighti jdou celkem s dobrým skórem podle mě na lehčí stranu téhle mapy a neměl by být pro ně problém vyhrát tenhle zápas. Tak, začíná nám první kolo, tedy, pardon, 13. kolo, ale první kolo půlce mapy. Podíváme se na Luboše, jak nám vystřelí přeběhy, jestli nějaký budou. Tak. Kolo nám začíná, vyhazují se nejdy, Luboš střílí, šel na střed vlastně, trošku rašnout, střílel po hráčích CZ klanu a zabil ho trošku divný nejd, který od něho bouchl celkem daleko, u autíčka na středu, tím Finalman tímhle granátem otočil situaci 5-4 ve prospěch svého týmu, Intrak teď urval Nika puškou. Vidíme smoke na Ačku, u Ačkových schodů, dost neobvyklý, ale vidíme, že účinný, protože hráči Neofight mají strach z tohohle smoku. Situace je 4v3 pro CZ klan, smoke se nám rozplynul na Bčku, Intense zabil Lamzora v uličce, dal mu hlavu. Vidíme situaci dost vyhrocenou, kdy hráči Neofight už neví, co mají dělat a asi se teďkom domlouvají. Je to, no teď už je to, Intense zabil Mazarinyho puškou, Intense si tohle kolo pěkně pounil a X zabil posledního Zafa u betonu a tímhle tím získává další bod pro CZ klan. Takže situace je 9-4 pro hráče Neofight. Že lítají granáty na beton. Intrak zabil Mazariného na betonu.
Niko zabíjí Exe na A, vypadá to na Rush A. Lamzor zabíjí Intraxe, Zafo dává Finala, ale Intense dal Zafa. Niko zabíjí Intense. Mezitím byla bomba položená, situace je 3v1. Kubas má velké problémy, je nahitovaný. Kubas je poslední a... Myslím si, že tohle si hráči Neofightu už pohlídají, ano, a Lamzor zabíjí Kubase Kubetonu. A stav je 10-4 pro hráče Neofight. Takže jsem se na začátku mýlil, když jsem říkal, že CZ Clan ještě potrápí Neofighty, že prostě jim to nedá zadarmo a koukám, Borec dává to, jako kdyby to ani nechtěl, to vítězství. Takže hráči CZ Clanu hrají defaultní taktiku, 2A, 2B, Inten zabíjí snipou Lamzora, Bčkový trak, kde bojujou s Kubasem a Finelem na Bčku. Niko zabíjí granátem Kubase za Bčkovým plentem. Niko zabíjí Finela za Bčkovým plentem, takže Bčko vypadá čisté. Situace je 4v3. Zafo zabíjí Exe, takže 4v2. Intrak zabíjí Zafa. Bomba je položena na Bčku, hráči Neofighty campy plant. Luboš zabíjí Intense, Smoke je v respové uličce, situace je 3v1. Respektive 3v Intrax. Intrax zabíjí Mazarina, který na ní skočil zhodu s brokama. Ale Niko si pohlídal Intraxe a zabil ho na Bčkových schodech. Je to 11-4 pro hráče Neofight. Takže Luboš zabíjí nejdem finála, zabíjí hned i snipou Intraxe. Pěkným nozumem. Rašuje a krásně zabíjí Exe a znova Intense, takže to je pěkně provedené od Luboše. A nedal Kubase pistolkou, takže Kubase je poslední a Niko zabíjí Kubase. Takže pěkně provedené od Luboše. Zabil 4 hráče CZ Clanu. A je to 12-4 pro hráče Neofightu. Kolo skončilo během 30 vteřin. Takže může to být poslední kolo pro hráče Neofight, nebo CZ Clan bude ještě bojovat. Takže od hráči Neofightu hází granáty na A, kam se i hned hráči CZ Clanu stahují. Zafo zabíjí Intense, Ex zabíjí Zafa, Luboš Kubase, situace je 3 hráči CZ Clanu a 4 Neofightu. Intrax přes Monk zabíjí Nika, situace je 3v3. Final zabíjí Mazarinyho na Ačku, Intrax zabíjí Lamzora, takže situace je 3v1. Luboš je sám proti 3. A pro hráči prostřelují Smok a finál zabil Luboše. Takže skore je 12-5 pro hráče Neofightu. Explosives diffused. Axis win. Takže jdeme do dalšího kola. Stav je 12-5. A granát zabil Intrax zházel granát a zabil Nika. Smoke je opět na středu. Luboš zabíjí Exe. 4 versus 4 situace. Dva hráči Neofight zápasí s Ačkem a dávají Kubase na Ačku. Ačko je právě volné. Final na Bčku brokama zabil Mazarinyho. Situace je 3v3. Takže vypadá, že hráči Neofight už asi potvrdí. Položili Ačkový plant, takže Luboš zabíjí Intraxe, situace je 3v2.
A Lamzor zabíjí intenze a hra se soustředí na Ačkou střechu. A je to 3v1, hráči už píší GG. Takže myslím si, že rozhodnu to. A Luboš zabíjí Fajnla a to je konec. Neofajti vyhráli 13-5. Tak já vám, pánové, děkuju. Koukám, že vaše předpovědi se vyplnily a uvidíme se při dalším zápase. Doufám, že přijdete. Jo, tak já... Aha. Musím ještě komentovat. Poznejte Mio DigiWalker C520, nový standard pohodlí GPS navigace. Nejnovější GPS modul SIRF Star 3. Předinstalovaná nejnovější mapa České republiky a 11 zemí střední a východní Evropy s nabídkou 5 jazyků a hlavními cestami Evropy. Navíc volitelně mapy 22 evropských zemí na SD kartě. 4,3 palcová dotyková obrazovka s velice čistým a jasným obrazem. Chytře rozdělená obrazovka s přístupem ke klíčovým informacím beze ztráty pohledu na mapu. Funkce Bluetooth pro hovory. Slot na karty typu SD, MMC. MP3 přehrávač a prohlížeč fotek. Změňte způsob vašeho každodenního cestování s Mio DigiWalker C520. Spike je normální, pohodový kovboj a lovec lidí. Faye Valentine je dívka, která ráda riskuje svou vydělanou odměnu. Píše se rok 2071. Cowboy Bebop. Uvidíte na Animexu. Of war are in motion, our destiny within grasp.
Já vás zdravím u dalšího komentujícího zápasu, víceméně pokračování už rozjetého zápasu Sky Raiders proti Fakaheda týmu. Já tady zdravím zase Steela, Tomáše, doufám, že se toho zase chopíte tak, a rozjedete to. Ahoj, tak otravujeme tady zase a připojili jsme se přesně do poloviny zápasu, kdy vlastně Sky Raiders a Fakaheda hrajou na mapě Karentán a Sky Raiders uhráli celkem hezký výsledek za Němce, 9-3, což jim teďkom udělalo hezký náskok do zápasu a mezi tím už stihli dát i za Allies jeden bod, takže vedou 10-3 a dostáváme se teďkom přímo do zápasu. Vidíme situaci už 5v4, vlastně, no teď už 4v4, protože Ráv vyndal brokovnici Opaka, Snipík vyndal Tom Snemrabiho, velká akce na bečku, obíhal Snipík, bohužel Enjoyik ho sundal, počkal si na něj z toho sklepa, Catcher zabíjí jednoho borce u plentu a Skyriders mají položeno bečko, Smoke je pořád před středňákem, a je to 3v2, pardon, jo ano, 3v2, teď už vlastně 3v1, zůstává Ivan, který je ve skladu, přichází na něj full out, jeden hráč defuzuje, dva hráči, Fakaheda si pořádají s Ivanem a Liquido nakonec souboj s Ivanem uhrál pistolkovým soubojem pro prospěch svého týmu, tím získává další bod pro Fakaheda a skóre je nyní 10-4, ano. Tak, dostáváme se do dalšího kola. Můj tip tohoto zápasu je po zahrané polovině Sky Raiders nakloněný v jejich stranu, protože určitě pracují nervy a Fakaheda už neví, jak se mají skoncentrovat do tohohle zápasu. Ovšem, Catcher vyndal Ivna a vidíme malý souboj u spojky. Smoke hozen, zase přes středák defaultně, takže Skyriders asi půjdou na Bčko, Rabi vyndává brokovnici Snipika. Fasa zabil Rabiho, vidíme Ali zabil Thompsonem Kecha a situace se nám vyhrotila do 3v3, kdy vlastně teďkom Liquido už zabil s Enjoyikem dva hráče Skyriders, ale Rap to nevzdává, zabil Liquida v brokovnici, má brokovnici a pohybuje se u Ačkového plentu. Rap má minutu, položeno nemá, má proti sobě dva hráče Fakaheda a uvidíme, jak si s touhle situací poradí. Tak, se středňáku vykukuje na Resprap, přišla po něm střela z Respu německýho, šel k plentu, přichází na něj střelba jak ze středňáku, tak spoza Bčka a Opak ho zabil, tímhle tím získal další bod, ovšem dře to, protože za Axis by tato mapa měla být opravdu hladce vyhrána. Tak když jsme u začátku kola, chtěl bych se tě Steele zeptat, jak jsou na tom skillově tady ty klany. Já vím, že Fakaheda to není žádný špatný klan, ale Skyriders prostě už má jméno, jako určitě jedna šestkaři, všichni Skyriders znají. Myslíš, že to něco znamená v Call of Duty Skyriders? V Call of Duty Skyriders tak možná v COD 1, v COD 2 už takhle, to byl vlastně ten klan se pomalu rozpadal, jako v Skyriders. Ano. Ale co se týče jako takhle hráčů, tak jsem se Skyriders s těmahle hráčema hrál a oni jsou opravdu silní. Hrajou to spíše na random, i když nevím jak teď a hodně se domlouvají, je to flexibilní hra, kdy se hráči doplňují a pomáhají si a vlastně i psychicky si pomáhají, podporují se mezi sebou, jsou to hlavně kamarádi, skoro všichni jsou z Předova. Fasa, Ivan a Ali jsou vlastně z Předova, znají se z Real Life, takže jsou to takový i větší kamarádi a to určitě dodává tomu týmu nějaký ten potenciál, že kluci
se snaží vlastně vyhrát i pro svoji takovou tu radost kamarádskou. No určitě tam není nějaký vzájemný odpor. Každopádně to, že to hrajou na random, znamená, že vymýšlejí taktiky za pochodu. Myslím, že to je určitá výhoda, že prostě soupeř neví, co budou zrovna hrát na cvičenou taktiku, nebo myslím, že je to nevýhoda tím, že nejsou v těch taktikách tak sehraný jako ostatní týmy. No tak myslím si, ono COD 2 je hodně hlavně o týmu, protože není těžká jako na nároky hráče, každý s tím urve halu s tím MPčkem a proto je důležitá ta taktika, ovšem když jsou hráči, kteří se znají, hráli už spolu v nejednom klanu a perfektně. Tak právě je to vyrovnaný, protože tě přerušuju, musím říct divákům, že je to 2-2. A pokračovat. Tedy, tak já budu pokračovat a už nevím vlastně, kde jsem skončil, takže se radši vrátíme do hry a... Tak jo, no, tak nebudem to trhat. A vidíme teďkom Rabiho, jak urval Raba ve... Brokovnicí mu jí pěkně narval zblízka. Přesně, ze skladu jí dostal Rab. Štípnout. A mezi tím už catcher umřel. Teďkom Ali dostal od Opaka. Díváme se pořád. Ano, opak se pohybuje ve sklep. Ano, vidíme teďkom ale něco na Ačku, že se strhuje. Liquido si to tam pěkně pohlídal, zabil Snipika a Fasa už se snaží dorazit Liquida. Já myslím, že trošku kriticky, no už se zase vyléčili. To fakt zajímavé, že v tom kolu do ty dvě se prostě léčí ty hráči sami. Teď vidíte, že Skyraiders trošku poumírali, takže je to 3-2 pro Fakaheda tým. Takže připomínám, že situace je 11-6 pro tým Skyriders. Takže už je to víceméně skoro rozhodnuté. To by musel být hodně zajímavý zápas, aby se to vyrovnalo zpátky. Ano, Fasa nám zabíjí granátem Rabiho, catcher dává snipou Aliho. Situace je 4-4. Smoke je na Bčku. Catcher zabíjí Raba. Hlídá to za Bčkovým plentem. Zatím se nikde nic neděje, hráči vyčekávají na chybu soupeře. Ivan dává catchera, že sniperský souboj vyhrál Ivan. Situace je 3-3. Hráči Skyrider se snaží přes B, ale Enjoyk oběhl a dává Ivana dozad. Situace je 3-2, hráči Fakahedy jsou ve třech a Liquido dává celkem haluzí Fasu, takže je to situace 3-1. Za hráče Skyriders hraje Snipík, který teďko zůstal sám proti třem bojovníkům Fakahedy. Takže Snipík má už jenom 30 vteřin, ale uvidíme, co vymyslí. Takže má hráče ve středáku, ale on má pouze Tomíka, takže asi nedostřelí, takže pokládá Bčko. Hráči ho ukrutně hantí a zatím odolává, ale opakuje na něj skočil Tomíkem a dává situaci 3-1 a skóre je 4-2. Hráči Fakahedy se ruce nohy brání, mohli by ještě zabojovat a otočit výsledek, ale 11-7. Držím palce, jak to bude nějak konečně zajímavý, ať už to není jednosměrný zápas, jednostranný zápas, jako jsme doteď všichni viděli. Takže právě sledujeme hráče Liquida, který má velký potenciál dle mého názoru a dle názoru tady kluků. Umí dobře uklidnit hru, když jsou nervy, tak dokáže podpořit a uklidnit hru. Tak to Rohypnul taky dokáže hezky uklidnit hru, že jo? Hlavně hráče. Nic se neděje na mapě, hráči opět vyčkávají na nějakou chybu soupeře. Kdo myslí, že zachybuje? Myslím, že hráči Skyraiders, ano, Enjoyk zabíjí Raba. Takže zachybovali. Zachybovali, Enjoyk zabíjí Fasa, umřel. Fasou. Umřel.
Enjoy Campy ve spojce. Smoky opět na středu před středákem a situace je 5v3 a už je to Liquido krásnýma dvouma fragama, zabil Aliho a ještě jedno hráče. Situace se nám nějak zamotala trošku, vypadá to, že tým Fakahera se dostal na nohy a já jim docela držím palce, protože good luck, aspoň bude nějak zápas pěkný. Celkové skóre je 11-8, takže hráčům Skyriders chybí pouze dva body. Já vím. Lítají nejdy přes střed, přes spojku. Ivan bojuje se sniperem Fakahedy. Zatím je to taková jenom přestřelka. Rabi s brokou zabíjí Raba ze skladu a ještě zabíjí Aliho s brokou, takže zároveň situace 5v3. Fasa zabíjí Opaka, který rašoval ze středáku. Ivan zabíjí Catchera, takže sniperský souboj opět vyhrál Ivan. Situace je 3v3, takže... Ale Rabi rašnul spojku a zabíjí Ivana. Můžu vás zkusit vyrušit trošku mimo hru. Chci se zeptat, já jsem se koukal na ty hráče profesionální, co mají nastavení za grafiku. To vypadá jako Quake, když ho hodně ořezali. Můžeš mi říct, co tam mají s tím udělaný? Mají nějaký speciální konfigy, nebo to jsou nějaký speciální textury, které si stáhnou, než začnou zápas, nebo... Je to vůbec povolený, protože to mi připadá jako, že vidějí víc než ostatní, než... Vlastně vidějí mnohem víc, než když my to máme na plný detaily, v nejvyšším rozlišení, co můžeme. No, ono právě u CODčka je taková výjimka, že když máte detaily na menší úrovni, tak vidíte i trošku díl a nezobrazuje se vám třeba i někde tráva na zemi a takový tyhle zbytečné hlouposti. No tak ta tráva je docela důležitá, když se do ní lidi schovávají přece, ne? Ano, schovávají, ale když ji tam nemáš, tak je ti to lepší. No, to jo, no. Takže to takhle mizí a tady ještě na té 1.0 vlastně nejdou ani vypnout polygony, takže vidíme ty skvrny na ty zdech. A ty se dají normálně úplně vypnout a vidíte krásné obrysy zdí a jednolité barvy ve hře a rozeznáte jednoduše vlastně hráče, kteří se můžou ukrývat v terénu. A tím, že to tady nejde, tak je to podle mě pro hráče dost nezvyklé a jsou z toho i celkem jako nervózní, že se pořád dívají na ty grafické prvky v té hře a třeba když člověk kempí, tak pořád jíbe myší a je z toho celý nervózní. Takže tady na Invexu se hraje jiná verze než online, jo? Ano, to taky, protože tady vlastně 1.0, kde není Punkbuster, takže kdyby si tu někdo zapl Volhek a nikdo by ho neprásk, tak by s ním mohl hrát a nikdo by to nepoznal z protihráčů. A vlastně ta 1.3 už má v sobě jedné, co asi proč se hraje, že má Punkbustera, který vlastně tohle hlídá, aby hráči nečítovali. A ještě upravuje nějaký ty bugy a hitboxy, které v COD2 opravdu nejsou nějak vymyšlený a někdy dostávají hráči i za roh, třeba přes ruku, hlavu a tak. Aha, mám tady otázku na Tomáše přes PG24, prý máš vysvětlit, jak to bylo se slotem, který jste koupili, nebo to, prý jste neprávě koupili slot. Tady. Jako na Invex? Ano. Ano, tak bylo to tak, že minulý rok hráči Skyriders na Invexu uhráli druhé místo a třetí nebo druhé a na ten účet nikdo nehrál a Hektik ho prodával, tak jsem si ho koupil. No a ještě se vrátím ke hře a hráči Fakahery dali 7. bod a je to 11-10, takže se prodlužuje. Ještě ne. Ještě ne. Až to tak bude 12-12, prodlužuje. Takže hráč Ali, vypadá to, že tam nemá u Neofightu, teda u Skyriders co dělat, protože má 1:10 a myslím si, že je to hodně špatný skóre na to, že je to takový borec. Takže styk se. Tak, mezi tím se situace vyhrotila pro vespěch Fakaheda, kdy jsou 3 proti Snipíkovi. Díváme se na Snipíka, no teď komurval pěkně na střední zahrádku směrem k respu Axis. Catchera má 15 sekund, je uáčka, padá mu nade na plant, Hitley ano, další nade, Rabi ho podal nadem na plantu,
a tímhle tím získává další bod pro svůj tým a skore je teďkom 8-2. Tak, jsme v dalším kole. A díváme se na další kolo, které proběhlo celkem normálně, nějaký ty nejdy, nějaký ty průstřely, zatím se nic ale nestalo, nic většího. A vidíme pořád jednoznačné takové krycí prvky. Hodil se teďkom ale smoke ze strany Allies zase opět přes středák, takže by se dalo možná i říct, že Skyriders půjdou na Bčko. Vidíme, že už ve skladu teďkom pěkně vyndal Rap Rabiho. Brokovnici, byl to brokovnicový souboj, když to takhle řeknu. A mezi tím už Enjoy a Catcher vyndali Raba, Fasu a ještě opak spoza vozíku. Já koukám, že Skyriders je docela potěj. Teď je situace 4-1, Skyriders Ali má skoro 1-10 a pořád to nezvýšil. Teď má jedinečnou šanci, je sám proti 4 hráčům. Můžeš si dát takovej neúplný ace, ale aspoň by zlepšil své skóre o 4 fragy. To jo. A už by se dotáhl naivná na Fasu. Koukám, že hráči fakt a hedy fakt se začali snažit po tom, co jsme jim to řekli. Takže je to 12-11 a já myslím, že fakt a heda by mohla dát ten poslední bod, teď se to neprodlužuje, ale tak krásný zápas, kluci. Zatím. Tak uvidíme, co se stane, určitě pracují nervy v obou týmech, je to přece jenom poslední bod pro Skyriders, buď prohra nebo remíza, a pro Fakahedu je to buď remíza nebo výhra, takže podle mě Fakaheda mají určitě větší motivaci to vyhrát, ale určitě oba dva týmy se snaží. Teď jsme viděli, jak ale Liquido zabil u Snipika a Ali si pohrál do středňáku s opakem. Takže je to výměna jednoho hráče za druhého hráče, je to 4-4. Situace vypadá docela vyhrocená, protože jde teď o každý frag, o každý bod, o každé hnutí, protože jak dají Fakaheda jeden bod, tak vyhráli, jak dají Skyriders jeden bod, tak je to vlastně remíza, takže fakt nervy musí pracovat, je to pro zápas, ano, a je konec spray. No, vypadá asi. To zajímavé. Je to 4v3, Fakaheda to mají pěkně počeklí, z vrchu to vypadá srandovně, když ano, kolem sebe chodí. Musím říct, že Ali si dal druhý frag, takže gratuluju. Ano, a nejspíše bude konec, pokud se Skyriders nevyhrabou a Ali je nezachrání všechny. Ano, ale Ali se snaží zabít Enjoyka. Další frag, takže má už 3 fragy. Za celý zápas, za celou půlku, takže super. Situace 3v2, víceméně. No, máme 35 sekund do konce, hráči Skyriders se snaží dostat. A je to na Alim, ale držíme ti palce, dej si 4. a 5. prak, pojď. Ali je u Bčkovýho plentu. A pro nás je to tady. Takže nádherný zápas, vyhrává tým Fakahera, kluci, já se s váma loučím, děkuju moc krát. Já doufám, že se sem zase vrátíte, tak se zase rozlučte s divákama. Doufám, že se vám tady líbilo s náma ve studiu a třeba při příštím zápase. Tak já děkuju za pozvání a chtěl bych podotknout, že Fakaheda teda pěkně zarvali a převrátili zápas ještě ve svůj prospěch, kdy museli být totálně na nejnižším bodě svých psychických forem.